Krásný dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj Jiří. Ahoj Jiří. Tak dneska vidíte, že tady máme poměrně do světla, přetáčíme sedmikrásky, protože já jsem fuč, mám to štěstí, že můžu zkontrolovat planetárium v New Yorku. To je prý zážitek, která mimochodem. Ano, ty jsi tam byl? Já jsem tam byl, je to Haydnovo planetárium, se to jmenuje, je to součástí vlastně přírodopisného muzea na okraji Central Parku. No. A musím říct, že jsem tam nejen byl a že jsem viděl a odešel jsem zklamán. Protože... Když vy se na to díváte, tak já už jsem zřejmě zklamaný. Teda, protože teď, ne. Když to natáčíme, tak já jsem natěšený. Ano. Vlastně v době, kdy vy se na to díváte v premiéře, tak ty jsi na cestě. Nebo já jsem zase už zpátky. Už zpátky, aha. Ano. Takže už je zklamaný. Haydnovo planetárium pro mě vždycky byla taková meka, protože to je skutečně jako asi nejslavnější planetárium na světě. Mm-hmm. Aspoň v našem oboru. Jednak je teda krásné architektonicky a hlavně už jako vlastně 20 let, nebo možná víc než 20 let takhle vypadá. Je to vlastně ve skleněné kostce, je koule a v té koule je planetárium. V horní půlce je planetárium, a spodně je taková jiná projekce. A dlouholetým ředitelem je Neil deGrasse, což je takový americký grigar. A to jsem pochopil, že je teda velká celebrita. Teda ano, jako, že... je to i s těma celebritovýma manýrama. Jo, je. Jako... je komplet, což ta doktor grigar takový není, jo, ale Neil deGrasse takový je. A on nosí takové, jsem se díval, vesmírné vestičky, že ano, jako se slunčkama, s planetama. Má dobrý marketing, jako, že... no. Jo, on dokonce, že když před těma 20 rokama tam měli, tam je vlastně kolem toho koule v tom planetáru je taková expozice o vesmíru a měli tam také jakoby modely planet. Něco jako máme ty naše nafokovací modely, ale menší, ale měli tam takové modely. A on jako před novináři z toho modelu sluneční soustavy odělal Pluto. Tak o tom psali všechny americké noviny. Jakože i v Haydnově planetáriu už Pluto není planetou. Jako. Takže až takový má význam, jako dosah mediální. A já teda musím říct, když jsem tam byl, tak jsem to viděl a byl jsem vlastně zklamán, protože jako je to hezké. Jo. A pro mě to byla taková ale ta meka. Ale na Brno to nemá. Ale na Brno to nemá. No. Aspoň tenkrát to nemělo. No. Jako projekt, Haydnovo planetárium bylo jedno z prvních digitálních planetárií na světě. Tam jakoby... aspoň tenkrát, dneska už to taky není, ale tenkrát tam prostě režiroval, já nevím, Spielberg, film pro Haydnovo planetárium a Whoopi Goldberg to namluvila, asi takhle, jo. Jo. Nebo Harrison Ford to namluvil a podobně. Jo. Takže to byla úplně jiná liga. Tak to jak tady, že? Tady třeba namluval pořady taky třeba Zdeněk Junák, no, tak ten k dispozici v Brně, ano. Harrison Ford zrovna ano. Nebyl v Brně. Ano, tak ano, brněnský Harrison Ford, tady Zdeněk Junák, namluval naše pořady. A no, ale jako, takže pro mě to byl fakt jako takový ten vrchol, jako co bych chtěl někdy vidět. Ale musím říct, že jsem nakonec zklamán, protože možná v té velikosti je vlastně to jako, oni jsou tak jakoby dokonalí a tak úžasní, až to vlastně není dokonalé, není to úžasné, jako jo, že jak se víš, pícha předchází pád. Nechytne to za srdíčko úplně. Nechytne to za srdíčko, navíc jsem zjistil, že vlastně to planetárium, a my jsme tenkrát otevřili tady naše nové digitální planetárium, takže to jejich projekční systém je vlastně horší než ten náš. Jo. Jo. Teď ještě oni tam, že jo, ta Amerika, jako je to sice, že jo, ten jako symbol demokracie a svobody, ale ono to tady není moc jako svobodná země, jo. Jako to teda jako zaplať pánbůh za Českou republiku, jo. A tam normálně začala projekce, oni tam před začátkem projekce, tam nás bylo asi 200 nebo možná 250 lidí, je to trošku větší než to naše planetárium. A bylo to narvané lidma. A těžně před začátkem projekce řekli, ať si všichni vypneme mobilní telefony a nepoužíváme žádná světla a jsme potichu, abychom si to užili. Začala projekce, začali všichni samozřejmě výskat, protože to je jako zase úžasná ta projekce, byť ta byla horší než u nás v Brně, ale byla pořád hezká. Po 10 sekundách normálně to stopli, rozsvítili a řekli, my jsme vám říkali, že máte být potichu, tak buďte potichu, nebo projekce nebude dál pokračovat. Takhle drsně. Tak vyvalili oči, tak zase to zasli a zase pokračovala projekce. A normálně tam... Ty mezi... už jak děti ve škole? To jsme na školní představení? Počkej, to ještě nebylo všechno. A to jsme tam seděli a normálně a v uličkách chodili jako zřízenci. Měli takový ty noktovizory, to noční vidění a kontrolovali nás, jestli jako tam neděláme nějaké nepřístojnosti. A oni samozřejmě byli vidět, jako jak chodili kolem nás. Jako, jasně, no. To není úplná tma, jo. To bylo jak prostě jako nějaký... Jako, pod dozorem. Pod dozorem, těžkým dozorem, no. Takže to na mě prostě obyčejný úplně... patří přísnost. To na mě úplně zklamalo, jako jo. A navíc teda oni mají ještě takovou zajímavou filozofii, že oni si ty divný, pořady... Jako divná po profesem, že co děláš bachaře v planetáriu. No.
Ale ještě taky bylo zajímavé to, že vlastně oni si dělají jenom vlastní pořady, nikdy nekupují jako cizí pořady. Aha. Jejich pořady jsou teda hezké, to je pravda. Ale tím, že oni jsou v New Yorku, tak oni mají jednu premiéru jednu za několik let. Oni v podstatě udělali pořad a pak ho třeba 5 let promítají stále stejný pořad, protože oni nepotřebují přicházet s novinkama, protože tam mají neustále nové a nové turisty a nové a nové návštěvníky. Jo. No tak ono už jenom to, že jakoby vlastně ten New York má asi zhruba tolik obyvatel jako Česká republika, že jo, s těma konglomeracemi kolem, tak no, si to vystačí. No. No a Neil deGrasse teda, když má takové celebritózní manýry, tak to asi do 7 krásek nepřijde, že? Já si myslím, že nikdy nepřijde ani do České republiky, protože ho nebudu schopni zaplatit. On prej léta jenom soukromým letadlem. Aha. Jako ne jako business třídu, ale soukromým letadlem. Jako jinak no, když jako člověk chce na přednášku, tak... tak. A plus samozřejmě ještě honorář, že jo? Takže to je prostě... Tak nic, no. A otázka jako, že jo, známý v Americe, ale jako myslím, že v České republice jako většina sedmikářů neví, kdo je to Neil deGrasse. Za to všichni vědí, kdo to je Jiří Dušek, dnes odborník na sníh. Ano, my jsme se chtěli dostat. Ano, tak to bylo jako ostrý mustek, jasný, že jo. Faktem je, že my jsme vždycky odborníci, že jo, na cokoliv, co se týká aspoň trošku vesmíru. Tak dneska na sníh. Musím říct, že napsal jsem se tady spoustu poznámek. Jako, no, když jsi přišel s tím tématem, tak ono se teď docela nabízí. Já myslím, že třeba spousta sedmikráskařů se teď třeba chystá na hory, nebo se zrovna vrátili, náruživí lyžaři. Tak sníh my bereme u nás na planetě a v našich zeměpisných šířkách něco jako samozřejmost. Ale on je vlastně samozřejmostí nejen asi u nás, jako na planetě Zemi, ale i v celé sluneční soustavě, ne? No, sněží leckde. A co sněží? Ale, no, tak to je právě to, teď otázka je, jak definovat, co je to vlastně sníh, že jo? Tak pro mě je to voda. No, zmrzlá voda. Zmrzlá voda a ještě v podobě vleček, že jo? A nebo aspoň nějakých jako ledových krystalků nebo jehliček. Ale zdá se, že teda jednak může sněžit i na jiných vesmírných tělesech, aspoň na některých. A na některých teda jsou jevy, které bychom mohli jakoby nazvat jako sníh, akorát že nejsou z vody. Nebo buď to je třeba směs vody a něčeho, a nebo to taky může být třeba, jsem si jako tak googloval, takže třeba na Venuši by mohl snížit těžké kovy. Jako vločky z těžkých kovů, jako, což asi jako, spíš nějaký vzácný prvky, jak jsem pochopil, které se vlastně usazují na vrcholcích těch nejvyšších hor, co jsou na Venuši. Jo. Oni jsou potom, že a jak vrcholci... se představit, jako, že třeba fakt jako špony? Já nevím, jako, ne, špony ne, vypadají špony. Já jsem to, jako se o tom četl jenom takové mi zběžně, a na Venuši zřejmě sněží, že tam se, že jo, povrch Venuše se pozoruje velmi špatně, protože je atmosféra Venuše velmi hustá a pro viditelné se to neprůhledná. Takže vlastně musíš radarem se tam dívat. Takže vlastně všechny ty obrázky, až na naprosté výjimky těch pár sondiček, co na Marsu, na Venuši přistály a udělali nějakou fotku, nějakou momentku, tak vlastně všechny ty mapy Venuše a podobně jsou vlastně radarové mapy, které vlastně ukazují to, jak vlastně ten povrch Venušin odráží nebo rozptyluje to záření, že? Jako rádiové, které tam posíláme pomocí toho radaru. Takže ono to až tak úplně neodpovídá té realitě. Jo? A ukazuje se, že vrcholky některých hor prostě jako kdyby byly jako tam zrcadlo, jakože prostě odrážejí skvěle to rádiové záření. A je taková teorie, že vlastně nějakými procesy se do atmosféry dostávají nějaké jakoby kovové prvky, což jako nemusí být zrovna železo, jako tak řekněme těžší prvky. Jako vulkanickou činností třeba. Tak, a oni v podstatě se jakoby ve formě jakéhosi bizarního sněhu snáší na ty vrcholky a vlastně jako je jakoby postříbřují, když bych to tak řekl velmi jako zjednodušeně. No a díky tomu oni odráží víc toho záření. Jo. Ale jako jestli to je pravda, tak to si nejsem úplně jistý. Nicméně jako na jiných tělesech skutečně sněží, jako, že sněží jako sníh. Jako tak jako vnímáme my, jako známe. No, já teda teď se tady tak švidrám do těch tvých poznámek a první teda velká je chionofobie, to je teda z řeckého chiony, sníh, fobie, strach. To existuje. Jsou lidi, kteří mají fobii ze sněhu. To jsem si právě našel. No tak z toho na Venuši bych teda měl strach. Jakože no a jako oni většinou mají fobii z toho sněhu, co je tady. Je to jako, jednak jakože mají lidi fobii ani ne tak jako z těch padajících ploček, ale že mají fobii z toho, že ten sníh zasype a oni se udusí. Jo, jako jo. Takže fakt jako jo, jsou jako lidi, kteří mají takovou zvláštní fobii. Nevím teda, jak je to moc častý, asi to moc častý není. Neznám žádného chionofobika.
No, ale jako... Existuje to. Existuje to, no. A jinak, jako, takže jako, vraťme se jako tomu základu, že jo. Takže jako asi všichni víte, že sněhové vločky jsou z vody, je to vlastně zmrzlá voda. Prý teda vznikají, když ta teplota klesne aspoň pod 5 stupňů Celzia, tak jako, když už je také chladno, tak vznikají ty vločky. A vlastně to asi taky všichni jako víte, že vločky vypadají jako kombinace různých šestiúhelníků. Hmm. Je to vlastně dáno tím, že jsou z vody a ta molekula vody, že jsou to tři atomy a proto vlastně mají dávat dohromady tento tvar. A to jsem si taky dočetl, že vlastně velikost těch vloček a jejich podobu vlastně určuje to, jaká je okolní teplota, jak vlastně rychle ta voda tuhne a tak, jak je okolní tlak. A že prý jako existují až 30 jako různých jako typů ledů, jako vodního ledu. Že některý jako led je pevný, některý je sypký jako a podobně, jako to jsem ani nevěděl. A taky jako, že vlastně žádná vločka si není vlastně, že nejsou dvě identické vločky. Že každá jako vločka je originál. Ano, jako český prstů. Ale je prý asi 35 jako základních vzorů, které se jako nejčastěji opakují. Jako asi 35 druhů vloček. Co viděl, že základní vločky. No je, jako na to je velký jako to je velký výzkum jako jo, jako kolem těch vloček. Byť teda asi jako řekl bych, že lidi, kteří se zabývají vločkami, jako tím teda sněhovými, tak je asi podobný počet jako těch chianofobiků. Vločkolog. Vločkolog, no. Ještě by mě zajímalo vlastně, kde u nás jakoby na Zemi ten sníh jakoby vzniká. Zhruba v jaké výšce si to můžeme nějak jako představit, jestli víš? Že no, tak vzniká tak posledně jako déšť, jako to znamená ve výšce několika kilometrů nad zemským povrchem. A prosím tě, to mě tak napadá, no, protože ve výšce několika kilometrů nad zemským povrchem... A postupně roste, jakoby, jako, to není tak, jako, že najednou se udělá ta vločka, jako, jo, že jako postupně narůstá, krystalizuje. Dobře, ale jakoby, když prší, tak ta voda je kapalná. Ano. A stane se to tím, že teda jako ona, když prší, takže rozmrzne, protože v několika, několika kilometrech nad zemí už bude asi teploty pod nulou. Tak teďka jako asi, když řeknu nějaký můj názor, jak to asi je, tak chudáci meteorologové, nebo ti, kteří jako se v tom trošku vyznají, to teďka omdlí u těch meteorů. Podle mě to je tak, že vlastně i ta vodní kapka vzniká tak, že vlastně v atmosféře jsou nějaké prachové nečistoty a ten, to drobné zrnko prachu na sebe začne nabalovat tu vodu a ta voda v podstatě jako vlastně ta kapička postupně se zvětšuje a roste jí tíha a pak spadne. Že, jako, jo. A podobně to bude i s tím sněhem, to znamená, že vznikne v podstatě nějaká malá nehomogenita a potom to začne krystalizovat a ta vločka je velmi lehká. Odhaduje se, že vlastně taková ta klasická vločka v podstatě se může volně vznášet té atmosféře a že snad jako největší rychlost pádu těch vloček je tak 10 až 20 km v hodině, tak to je vlastně jako, to jsou ty největší rychlosti pádu vloček, když je ta vločka asi hodně těžká, ale že normálně jako z těch oblak, jako, ale to je jako výjimečně, jo. Většinou prý jako z toho oblaku na zem, že ten pád trvá hodinu až dvě, než jako se snese na zem. Takže to je spíš pozvolný proces, jako velmi pomalu. A ještě je samozřejmě ona může taky, že v té vysoké vrstvě jako vzniknout ten ledový krystal, jako ty ledové krystalky, ale oni vlastně nemusí zaprvé vůbec jakoby dopadnout na zem, můžou se vnášet, vlastně tvoří jako ty ta oblaka, jo. A nebo taky cestou se můžou, že vlastně rozpustit a vypařit, jo. Mimochodem teda zrovna zimní období je úžasné na právě pozorování jako ledových mraků. Je to hodně často vidět, když je vidět večer měsíc, tak si můžeš všimnout, že vlastně za prvé měsíce je takový duhový kolo, tomu se říká studánka, anebo korona, ale to souvisí s vodními kapičkami, to vzniká ohybem světla na vodních kapičkách, že vlastně mezi náma a měsícem je mrak a na tom mraku jsou vodní kapičky a to tam udělá. Ale často je také vidět kolem měsíce takový optický jev. To není klam, protože to je realita. A někdy jako je vidět měsíc a takhle kolem měsíce je takový velký světlý prstenec. Jakoby poloměr toho prstence je zhruba 20 stupňů úhlových, což jako ti možná nic neřekne, ale je to tak, jako, že když bys tak natáhl ruku a roztáhl prsty, tak od toho palce k malíčku je to tak zhruba 20 stupňů. To znamená, že uděláš takovou kružnici kolem měsíce, tak vidíš takový světlý prstenec. Tomu se říká halo.
A je to něco běžně, to jako běžný jev, jako takhle zimně, akorát je to málo kdo všimne, protože málo kdo se na to dívá. Někdy není patrný celý prstenec, ale je třeba jenom oblouk, jako kus toho prstence. A ten právě vzniká na ledových krystalcích, v mracích, vysoko, jako v atmosféře. A je to vlastně... Zima se, jak se říká, že udělal někdo velké halo, tak jestli to bylo z toho. Možný to je. Je to možný, no, protože jako samozřejmě tenhle jev vzniká i kolem slunce, úplně běžně, jo. Obden je to skoro pozorovatelné. Hmm. A je problém je ten, že to slunce je příliš jasný, že jo. Takže jako člověk, když se podívá na slunce, tak se ti zalijou oči slzama a vidíš prd, že jo. Hmm. Takže většinou toho se dá pozorovat tak, že si to slunce posledně už je také zakryješ rukou a pak a vidíš kolem ten prstenec. A nebo ještě dobrá věc jsou samozřejmě nějaký dobrý sluneční brýle. A nebo normálně dívat se do kaluží. Jako jak se odráží to slunce z kaluží, tak je to hezky vidět, tyhle věci. Mm-hmm. A nebo ještě, když už teda někdo tomu úplně propadne, tak se používá normálně černé keramické destičky, jako obkladačky v podstatě. No. Tak jako ta černá, jako ona to tak hezky odráží a je to taky v tom hezky vidět, jako, že se jako ze zrcátka díváš. Jo. Ale takže halo, že vlastně ledové krystalky vysoko v atmosféře způsobují halové jevy a na halové jevy je zima ideální, protože těch ledových ty mraky s ledovými krystalkama tam jsou běžně. Dobře, co ještě ke sněhu tady na Země? No, ještě mám, jsem si taky napsal, víš, jak jsou vločky, můžou být veliké? Vločka? Tak centiák dva? No, jako může být 3 až 5 cm klidně, což už je docela velká vločka. A prý rekord je 15 cm. Takovou davačku jako. Každý si to představí, že se snaží takové davačky. To je dobrý teda. No. Jinak samozřejmě, že sníh, když spadne, tak je bílej. No. Ale když si na tu vločku podíváš třeba pod mikroskopem, tak ona nemá bílou barvu, ona je průhledná. A tak proč je ten sníh bílej? To mě zajímalo teda. No, no protože rozptyluje a odráží sluneční světlo. Jo, a sluneční světlo je bílé. Jasně. Jo. Nicméně na druhou stranu může být i lehce do modra, ten sníh. A to je proto, že vlastně je to něco podobného, jak už jsme se bavili mnohokrát, proč je slunce, když zapadá červené a obloha modrá. Vlastně tím, jak proniká to světlo skrz jako ten načechraný sníh, tak vlastně ty vločky lépe rozptylují modré světlo než červené a proto vlastně se ti jeví jako lehce světle modrý. Taky jsem si jako našel, že může být do růžova, může být růžový sníh. A to způsobují nějaké řasy, které normálně jako jim vyhovuje se rozmnožovat jako ve sněhu. Ano, no, no, no. A potom samozřejmě, jak ten sníh... Neostinné místo teda pro nějaký živý organismus. No, a potom, jak ten sníh padá, tak samozřejmě chytá i ty nečistoty v atmosféře. Mm-hmm. Pavel Gamzo, měl jsme tady mnohokrát, že on pochází z Havířova. A já jsem tam za ním ještě, když jako jsme byli oba mladí a pružní, tak jsem tam za ním jezdil. Pařit. No. A věnovat se astronomii a alkohol. Jasné. Kombinace obého. A on vždycky demonstroval to, jak vždycky tam začalo sněžit, tak jak měl nejdřív parapet krásně hezký bílej sníh a pak jako tak ten sníh zešedl. Tak vlastně chytal ten bordel. Jako... To, co šlo z ostravsko-karvinské aglomerace. Tak ano, přesně, tak fakt to bylo úplně úžasný. A ale... fakt byl šedivý, jo? Fakt byl šedivý, no, jako tam chytal ten bordel. Ale to bylo tak jako, že jo, v pravěku, to bylo tak rok 89-90, jo. To ještě jako tenkrát ta ekologie nebyla moc pokročilá, tak. No. Ale vlastně i dneska třeba ten sníh, když padá, tak chytá třeba pouštní prach ze Sahary. Takže to občas taky se u nás objeví, že jo, že... jakože po dešti. Tak to jsem zažil s deštěm ty auta, že jo? Ano, jako auta. To se to tak jako jednou, dvakrát do roka jako je, tak že... Tak to může ten sníh takhle jako vyčistit, jo. Takže potom má jinou barvu. Takže jsou různé barvy sněhu, nemusí být sníh jenom bílý. Co je taky zajímavé, to jsem se jako dočetl, že to je naše představa o ladovských zimách, že nebo o ladovské Vánoce, jako sněžené Vánoce. Že to je teda naprosto, že to může samozřejmě Josef Lada, který dělá ty krásné obrázky, a tak normálně zasel jakoby představu v mozcích Čechů, že o Vánocích musí být sníh. A prý jako, to jsem se našel na stránkách Českého hydrometeorologického ústavu, tak v podstatě jenom, když si to jsme posledních 100 let, jako, jo, ne jako jenom teďka třeba posledních 10 let, ale posledních 100 let, tak za posledních 100 let, tak v podstatě jenom jedna z pěti zim byla, jako, nebo jedenkrát za 5 let Vánoce byly jako tak zasněžené, jak si to Lada představoval. Takže to je naprosto jakoby zkreslená představa, kterou v nás vyvolali obrázky Josefa Lady. Vidíte to? Takže jo, že ladovské Vánoce jsou jako naprosto výjimečné. Prý to souvisí s tím, že on, když byl malej, což bylo na konci 19. století, no. Takže skutečně bylo období, kdy bylo poměrně dlouhodobou chladno a on zažil za svou dětství zhodou náhod, že několik zim za sebou skutečně bylo jako spousta sněhu.
Ale jinak teda jako v našich zeměpisných šířkách to prostě nebývá běžné, že o Vánocích je sníh. Jako. A není to tím, že bychom teďka, jak se říká, že poslední 20 let je nejteplejší. Jeden malý spál obrázku a jak to změní veřejný mínění. Ano, až jako ostatně, jako plý to nějaký výběrový efekt, protože každý z nás si pamatuje, jak když byl malý, takže byla spousta sněhu a teďka už sníh není. Já to teda pamatuju. Pamatuješ si taky, že... Já si taky pamatuju, že za mě Michal, malý... Michal taky, že jo? Michal si taky pamatuje, přestože jako za to může Josef Lada. Nikoliv to, že by byl sníh. Takže to jsem si také našel. Potom ještě, co je zajímavé, tak víš, kdy a kde v českých zemích napadlo nejvíc sněhu. Ale jako, když se to jako měřilo, jako, jo, když jsou nějaká měření prokazatelná. Tak já vždycky vím, že když se jakoby měří, že, když se uvádí v televizi, že kolik kde napadlo sněhu, tak vždycky vím, že jako rekordy bývají někde tak jako Pradět, Lysá hora. Na Lysé hoře, v roce 1911. Takže před víc než to lety. Tloušťka, ta vrstva sněhu dosahovala 491 cm, skoro 5 metrů. No. A Lysá hora trochu povyrostla. Že? Ale musím říct, že to teda jako ve světě není zdaleka jako rekord. No. A ono samozřejmě asi jako jsou místa, napadne ještě víc sněhu, jo, ale jakoby, že ne všude se to měří, ta hloubka nebo ta výška toho, té sněhové pokrývky. Ale proslavené je Severní Japonsko, tam dochází k nějakému zvláštnímu klimatickému jevu, jak že jako... Že čekal nějaké Himalaje, nebo no, tak, že něco vytáhne. No a tam, kde se to měří, víš, jako jo, tam, kde se to měří, jo. A že tam jako napadne prokazatelně, že prostě každou zimu tam napadne strašně sněhu, jo. Protože a pak to dostaje přes léto. Jako každý den asi no tak chodím, samozřejmě to bych mohl říct, jako že v Antarktidě, tam je 2 kilometry ledovec, tak to máš jako 2 kilometry sníh, jako jo. Ale tam, kde prostě napadne, dostaje to, no, zase napadne znova. No. Tak se v Japonsku tam to nějak souvisí s klimatickým, jakože s klimatem, jakože proudí nějak jako vzduch ze Sibiře a tam jako, a vysněží se to nad Japonskem, mm-hmm, jako ten vzduch. Tak na severu Japonska tam jsou nějaké města, že jsem našel nějaké městečko Sukayu, ale i Nagano a tak, jako ta, to je ta oblast. Mm-hmm. Tak tam prý... Proto jako, tam taky měli zimní olympiádu asi, že tak, dobře sněží. Tam prý běžně jako za rok napadne 12 metrů sněhu. Jsou tam takové ty známé záběry, jak mají tu vyfrezovanou silnici a tak máš tu stěnu a druhou stěnu jako sněhu. A mezi tím projíždí autobus a ještě má na sebou rezervu. Je to prý velká atrakce. A běžně jako těch 12 metrů, to je prý úplně standard, jako může tam být až 17 metrů sněhu. A rekord je prý 24 metrů sněhu. Že nasněžilo a napadlo. 24 metrů sněhu, no. To není málo, že? Strašný. A to teda ještě jakoby místo, jako kde se vlastně to měří. Jako normální činžovní třeba barák. No. Si vezmu, že jsou 3 metry na patro, tak to je 8 podlažní barák. No tak, takže jako těch 5 metrů na Lysé je vlastně nic, jako to je málo. Že? To, ano, tak to jsme teda žabaři, no. No ještě a tak máme něco k zemi, nebo můžeme se vrnout ještě na další? Mám tady ještě nějaké poznámky a už nejsou tak zajímavé. Zajímavé ještě teda to, že vlastně... on ten sníh, jak když je na Čech ranej, tak vlastně to 80% sněhu je vzduch jenom, jo. Mm. Což jako má ale jako dva zásadní důsledky. Jeden je, že vlastně tlumí zvuk, takže jako v krajině, když jako zasněžené, když jdeš, tak jako máš pocit, že je ticho a to je proto, že ten sníh tlumí vzduch, jako jo. A potom je taky dobrý izolant. Takže když se zahrabeš do sněhu, tak jsi schopen jako tu dutinu jako krásně vyhřát, protože to fakt, jako, přestože jsi obalený vlastně ledem, tak to zahřá iglu. No a to se říká, že třeba když spadne lavina, člověk to přežije, takže vytvořit si kapsu. Ano. A ještě tady mám jednu poznámku, no, nebo dvě teda poznámky. Zhruba 1/3 planety je pořád zasněžena. Tolik. No, když se to vezme, tak máš Antarktidu, Grónsko a tak. No jasně. To, pevniny, že jo, samozřejmě. Jo. A prý jako spadne každý rok zhruba 20 000 kilometrů krychlových sněhu na zemi. A dokonce někdo spočítá, kolik je to vloček. Kolik si myslí, že to je vloček. Kolik si myslí, že spadne ročně vloček na povrchu planety Země. Já si myslím, že tam... Bambilion. Bambilion. No, skoro se strefil. Je to 1 septimilion. Ježiš, septimilion jako 7násobek milionu, nebo? Asi, no. Je to jednička a za ní 24 nul. Ježišmarja. Takže hodně, prostě hodně. A vzhledem tomu, že se odhaduje, že v celém viditelném vesmíru je jednička a 21 nul hvězd, tak je vlastně těch voček spadne na Zemi víc, než kolik je hvězd ve vesmíru.
A prostě jak jsi říkal, že vlastně teda je z 80% sněhovou pokrývku tvoří vzduch, tak je to teda tím, jako, že to úplně do sebe nezapadá. Jednak to jsme nezapadá, jak jsem řekl, načechaný, a jednak jako ty krystalky jsou, že to jsou jako krystalky a mezi nimi je prázdno. Že? No, takže no, je to tak. Dobrá. Takže to je Země, no. Víc jsem jako tak jako nezjistil o Zemi a o Slunci. Řekli jsme si Venuši, tam teda, že létají vzduchem ty těžké kovy. No, ale... Na jako, Merkuru pochybuji asi, že něco bude. Na Merkuru je. Fakt? Merkur teda nesněží, ale na Merkuru je to něco podobné jako na Měsíc, jo. Na Merkuru jsou zřejmě oblasti kolem jižního a severního polu, kde jsou krátery, a v těch kráterech jako je většina tma. Takže tam je chladno, takže tam nesněží, ale může tam být vodní led. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. A třeba v případě Měsíce se dokonce uvažuje, tam je u toho jednoho polu je kráter, který se jmenuje Shackleton, což je vlastně pole toho polárníka, že? Shackletona. No. Takže se odhaduje, že v podstatě, když bys tam nabral tu půdu, nebo ta tu půdu, jako to není půda, že? No, ten regolit, no, ten povrch, takže až jako třetina z toho bude vodní led. Aha. A že vlastně to ideální místo na základnu trvalé pro lidi, protože tam máš vodu, nemusíš tam tahat vodu, z vody si vyrobíš kyslík a vodík, aha, kyslík dýcháš a vodík máš jako palivo, nachlazení na všechno, a to je, voda je vlastně to, co je nejtěžší nebo nejdražší dostat do vesmíru. Takže jako možná právě Měsíc a Mars, jako, dá Měsíc a Merkur, jako u těch polárních oblastech jsou ideální místa na základny. Dobře, tak. To je ale jako to je vodní led, to je vodní led. Jako, že by na Merkuru snížilo to asi jako úplně ne. Ne, to ne, to je jenom vodní led. Ale na Měsíci? Na Měsíci taky nesněží. Tam jako, no bezpečně, tam teda padají takové jakoby spíš sněhové koule, protože samozřejmě, jak se tam ten led dostal, že jako, jo? Jako na ten Merku, jak se dostal led na Měsíc, no. No to by mě nějaký zajímalo. Spadnou tam komety, že? Dopadají no, tam takhle. Takže taková větší ledová koule tam přistane, tak třeba průměru 3 kilometry. Když ze sněhu kouli, tak hodíš je, tak to má 3 kilometrová koule. Rozprskne se a to se tam potom, jako, když to dopadne do toho sněhu, tak tam vydrží i miliony let nebo i miliardy let. Možná. Dobře, tak pak by mohl být Mars. Ano. Tam jsou polární čepičky, přeci jenom nějaká ano. atmosféra tam je, tak tam by... A vlastně jsou na Marsu, jsou i bouře, že jo? Ano, ale to jsou prachové bouře. No. Ty se tam pozoruje běžně, to jsou bouře prachu. Nicméně ano, na Marsu pravděpodobně sněží. Jo. Jednak, na těch polech? Kolem polů. Jsou zaznamená na pozorování, protože že jo, severní a jižní pol Marsu, tak tam jsou polární čepičky, dokonce se pozoruje, jak se střídají roční období, že se čepičky trošku zvětšují a zmenšují. Mm-hmm. Ale oni jsou složeny teda jako ze směsi oxidu uhličitého a vody. Spíš tam převazuje ten oxid uhličitý, což je takzvaný suchý led. Že jo, to možná si zažil, že jo, takovou tu hrudu. Jasně. Ale ono to má, ten suchý led má, nevím, minus 70 stupňů Celsia, takže to není žádná sranda, jako je to pořádně jako... Se suchým ledem se dají dělat jako velký věc. Ano, ano. To by taky mohl někdy povídat, ale... No, a koukám, že prsty máš všechny. Ano, tak jsem to myslel. Ano. Doma pokusy se suchým ledem moc neskoušejte. Nedělejte. Ale zřejmě tam jako na Marsu jsou jakoby klasické sněhové bouře, akorát je prý problém v tom, že když tam vzniknou ty sněhové vločky, tak oni vlastně, než dopadnou, tak většinou jakoby vysublimují, že teda jako se ne rozpustí, ale zmizí, jako, že vlastně se změní z té pevné fáze na plynou. Ale snad prý i podle nějakých pozorování z kosmických sond můžou jako během noci jako skutečně dopadnout na marsovský povrch, takže on fakt je takový jako pocukrovaný. Jako jo, že to vypadá, kdyby ho spocukrová, ale jakmile vyjde sluníčko, tak to je zase hnedka vysublimuje a zmizí to. Takže ta pokrývka sněhová není trvalá. Na Marsu ledovskou zimu nehledejte. No, ono vlastně v podstatě kromě teda té země jako i na jiných tělesech teda sněží, ale jako ledovská zima tam jako není, jakože tam jsou teda závěje sněhu. Protože dalším takovým adeptem, kde asi sněží, je měsíc Enceladus. No. To je měsíc u planety Saturn. No. On je takový zvláštní, protože on je, má kamenné jádro a jinak celý ten vlastně to jádro je obaleno vodním ledem. Mm-hmm. A dokonce se ukazuje, že jakoby pod tou ledovou vrstvou je zřejmě tekutý oceán. Mm-hmm. On je to díky tomu, že jak ten měsíc jako obíhá kolem Saturnu, tak vlastně ten Saturn ho tak jako hněte a tím ho jako zahřívá vevnitř. Jo. A jako gravitačním působením honěte. No a vzniká vlastně vzniká tříž a normálně
tam se pozorují takzvané kryovulkány, to znamená jakoby sopky, ale z těch sopek jako uniká v podstatě jakoby vodní led, takže jako ledové krystalky, které potom jako jednak dopadají zpátky na ten Enceladus. To je vlastně sněží. No jasně, jednak, no a potom taky jako dopadají na některé okolní měsíce, co se tam pohybují kolem, protože ten Saturn má těch měsíců spoustu. A taky zřejmě jako ty ledové krystalky živí jeden z těch Saturnových prstenů, protože ten Saturn, my všichni máme představu, že to je ta bílá koule, kolem je ten prstenec, ale ten prstenec má svoji strukturu, to je, to je celá vlastně řada takových jakoby prstenců a jeden z těch prstenců zřejmě vytváří jako ledové krystalky, které unikají z kryovulkánu z měsíce Enceladus. Ale, všechno to má svoje ale, jako sice ty sopky fungují jako taková stěžná děla, když by to tak dalo říct, jako jak známe. Trošku je problém ten, že jsou teda, že jsou velmi neúčinná a že to je tak, že jako ten vodní led se usazují, nebo ty ledové krystalky se usazují na povrchu toho Encelada, ale ročně přibude tak tisíci na milimetru jako ledové tříště. To znamená, že než tam nasněží ta ledovská zima, tak to potrvá hodně dlouho. Před 1000 mm za rok, to je trošku rozdíl oproti Japonsku 17 metrů za rok, že? To je pravda. No a tak to se ten Enceladus, takhle když jakoby živí ten prstenec, tak to se časem vyšťaví, ne? No tak jo, ale tak zase jako on to dávkuje pomalý, jako to jsou malé dávky, že jo? To jako, to není tak jako, že by to unikaly proudy. Že by za rok byl Enceladus pryč, jo, to jako ne. Takže, ale je to vlastně Enceladus, jako Saturnův Enceladus je zřejmě místo, kde se dá i zaližovat. Je ještě teda nějaké jiné místo, kde by se teoreticky dalo lyžovat jako ve sluneční soustavě? Ano. Jo? Ano. Ještě jsou další. Když se vrátíme k největší planetě sluneční soustavy Jupiteru, tak jednak zřejmě přímo v atmosféře Jupiteru jsou oblaka, jako ledová oblaka, jako oblaka složená z ledu, který by mohl být směsí vody a čpavku. Taková čpavková voda. A jenom oblaka. Jako, ale tak to určitě nějak musí tam padat nějaký. Jasně, ale akorát, že to vlastně nenasněží na povrch, protože Jupiter nemá pevný povrch. Jasně, jo. Teplná planeta. Takže to. Ale on má 2 měsíce, Io a Europu. No. Europa je vlastně ledová. To jsem právě na to jsem taky myslel. Že? To jsme se bavili, jsme probírali v 7 kráskách vodu ve vesmíru, tak Europu. Takže tam jako by taky mohly být nějaké kryovulkány, i když mám pocit, že nebyly pozorovány. A pak je měsíc Io, který je vlastně jeden z vlastně nejaktivnější, jakoby vulkanicky nejaktivnější těleso ve sluneční soustavě. Tam je spousta sopek, ty chrlí samozřejmě materiál, který vlastně dopadá na ten měsíc, takže ten povrch je takový velmi mladý, pořád se jakoby vlastně zasypává znova a znova. Takže tam vlastně sněží, akorát tam teda nesněží jako voda, ale vočky síry. Takže tak je krásný. To asi není úplně příjemný. Taky to ne. No a potom, jako, když jsme u těchto bizarních věcí, tak vlastně máme u planety Neptun je velký měsíc, který se jmenuje Triton. No. Kolem něho vlastně poletěla sonda Voyager 2 a ta nasnímkovala něco jako právě zase kryovulkány, to znamená nějaké jakoby sopky, které ovšem nechrlí lábu, ale chrlí nějaký ledový materiál. Ale tam je to zřejmě dusík, takže tam zase padají dusíkové vločky. Taky fajn. Takže to si také moc jako neto. A zřejmě... A tak tekutý dusík, ten se zase používá taky třeba na vypalování bradavic, že? Ano, tam tak ano, můžeš si letět tam, na Triton. Kdo má bradavici, může letět na Triton ano, a tam vyřeší se ano, problém. Ano, tam si vypal bradavice. A pak vlastně ještě je Pluto, že jo? Kolem Pluto taky proletěla sonda New Horizon. A tam jsou evidentně taky nějaké stopy po nějaké ledové aktivitě. A existuje představa, že by tam na těch některých jakoby pohořích, ale oni to nesou tak jako hory, jak Himaláje, ale prostě tam jsou nějaké nerovnosti, takže na vrcholcích by mohl být nějaký metanový sníh, zase pozměnil z metanu. Jo. Ale už to není ten náš jako sníh, takový ten pozemský, který můžeš vypít. Jo, takže, jako, takže na Plutu zřejmě jsou taky nějaké sopky, takové probíhají. No a mimo sluneční soustavu je to nějak třeba jako probádané, nebo... No tak... Vora ve vesmíru je. To je asi s velkou pravděpodobností. Teďka vlastně i jsme se o tom bavili, když tady byl Norbert Werner, že vlastně v atmosférách některý, nebo aspoň v jedné atmosféře, aspoň jedné exoplanety jsou nějaké stopy vody. Vodní molekuly ve vesmíru se pozorují, není to moc časté, ale samozřejmě vesmír je veliký a
v těch oblacích plynu a prachu, které jsou nejrůznější složité molekuly, se takové věci pozorují. No. Ale to jsou vlastně molekuly, že jo? To jako není jako sníh, jako to nejsou nějaké struktury jako by ledové. To se na těch vesmírem a vločka naraz. No právě, jak to ne, ale že jo, zase už jsme pozorovali komety, které přiletěly vlastně z mezihvězdného prostoru. To znamená ledová tělesa, která vlastně přiletěla mimo sluneční soustavu a proletěla kolem Slunce. No a komety to jsou vlastně, že jo, jako jádro komety je vlastně ledové. Je to taková směska oxidu uhličitého vody a organických látek. Někdy se to přirovnává takovým tomu bordelu, jako když tady napadne Brně sníh, takže v první okamžiku vypadá krásně, pak vyjedou sypači a hezky ho tak jako zhrnou na vok a proselí ho a propískujou. Takže kdyby si vzal ten bordel na okraji té silnice, takovou tu směsku soli, písku a vody a nasypalo to ještě oxid uhličitý a splásal to normálně, tak takhle vypadá kometární jádro. Velmi zhruba řečeno. Jo. No a ty komety samozřejmě přelétají z toho vzdáleného vesmíru, to znamená, že ta voda je skutečně ve vesmíru existuje. Jo, jako ve vzdálenějších oblastech. Takže nikde možná sněží. Tak, ale samozřejmě, že jo, jako zase jsme u toho, kdyby taková kometa přeletěla na Zemi, to znamená, že by na nás vesmír hodil sněhovou kouli nebo ledovou kouli, tak bychom moc nadšení nebyli, protože jako je jedno, jestli ta planetka nebo ta kometární jádro je ze železa nebo z vody. Když má poměr 5 km, tak je to konec všeho na Zemi. Fakt? Když je to vodní? To je jedno. To je jedno. Je to tam jde o tu energii. O tu energii. A ano, tak asi železné jako by bylo horší, protože tam je ta energie pohybové víc, ale na druhou stranu už je to jedno. Jako. Ale zase musím říct důležitou věc. Komety, že ho přinesli na vodu Zemi. Na vodu Zemi. Na zemi vodu. Na zemi vodu, na vodu Zemi donesli. A protože vlastně, když planeta Země vznikla před 4,5 miliardami roku, tak byla vyprahlá. Vlastně ona byla taky žhavá, že na povrchu, pak povrch schladnul. No a musela se nějak vytvořit voda. A vodou nejspíš donesly komety, že vlastně padaly na Zemi komety a jako ne všechny se při tom páru vypařily a obohatili tu atmosféru a tím vlastně vznikl potom celý ten koloběh vody. Takže vlastně dneska, když se chceš, když chceš ochutnat kometární vodu nebo se v ní vykoupat, tak stačí otočit s kohoutkem. A máme vyřešeno. No. Takže ty si dej tady čistou vodu, já si dám tady kafe, vodu takže uspěněnou kávou. Teď mám úplně jiný pocit, když vím, že piju kometární vodu. Že? No, je to, proto je taky tak... kometa v Brně se jmenuje kometa v Brně. Že? To není náhoda, to všechno můžou komety. Dobrá. Tím jsme skončili. Přátelé, tak jestli vyrazíte na lyže nebo na hory a uvidíte tam sníh, tak teď už myslím, že o sněhu víte úplně všechno. I to, co jste třeba vidět nechtěli. Každopádně díky za ten dnešek. Hodně zajímavé povídání o sněhu. Rádo se stalo a příště už zase naživo, ne? Jo, příště už zase naživo. Těšíme se. Takže dneska, jestli jste psali do chatu, děkujeme za to. My si to přečtem, ale odpovíme až někdy jindy a příště už živě a to si budete moct s náma povídat i přes chat. Tak díky moc, mějte se a dobrou noc. Dobrou noc.